Takže čau lidi, já vás zdravím a v dnešním díle si ukážeme, jak stahovat hry, aniž bychom prostě potřebovali miliarda programů, jako je třeba torrent a takhle, protože mi se stává, že když máte torrent, tak jako se vám to sice stáhne, ale musíte si stáhnout torrent, pak až se vám ten program stáhne, tak si pak musíte stáhnout jakoby torrent té hry. Až se vám to stáhne, jak se vám to třeba dá do imaginární jednotky, pak musíte mít teda program na imaginární jednotku a tak. A v dnešním dílu si vlastně ukážeme, jak prostě předejít tomu, aby jsme si museli stahovat miliarda programů. Stačí nám, vlastně si ukážeme dneska dva postupy, jak buď stahovat přes RAR, WinRAR soubor, anebo přes Diamond Tools Lite. Jinak, kde to stahovat, to vám ukážu a bude to i v popisku videa. Ale než se dáme do dnešního dílu, tak bych vám chtěl říct, že jste mohli vidět i moje intro, doufám, že se vám líbilo. Taky si můžete všimnout, že mě možná jde líp slyšet, protože jsem si nastavil ve správce Realtek HD, tady v tomhle ve správce zvuku, studiovou kvalitu, možná je tam víc šumu, ale myslím si, že to se dá nějak v Sony Vegas upravit. A jinak taky včera jsem vám zapomněl říct, že ještě si udělám webovou stránku, facebookovou stránku tu mám, tu můžete vidět v popisku videa, mohli jste ji vidět hned za intrem. To tam takhle bude vždycky, abyste měli hned přehled, kam a takhle mě třeba naštívit. A jak to bude, takže facebooková stránka, tam spíš bude taková komunikace, tam jenom pište třeba, co byste chtěli, abych udělal. A tam nebudu psát jako co se chystá, co budu dělat a takhle. Budou tam sice jakoby videa, co jsem natočil a tak, ale na webové stránce bude jako něco o mně, co chystám a tak dále. Takže já si myslím, že se můžeme, jo a ještě, že už jsem si teda našel počítač, úplně suprovej, přesně na hry je určený. A Full HDčko mám už taky vybraný a všechno mám už vybraný až na mikrofon, ten se ještě musím kouknout, aby byl nějaký hlavně kvalitní. Tak, no takže se můžeme dát asi do dnešního dílu. Takže si otevřeme prostě nějaký internetový prohlížeč, já doporučuji Google Chrome nebo Mozilla Firefox, ale hlavně nedoporučuji Internet Explorer. To je Explorer je nejstrašnější prostě prohlížeč, co snad existuje. Takže si sem napíšeme prostě google.cz. Jestli už máte nastavenou domovskou stránku jako Google, tak nemusíte nic psát a do Google si napíšeme stahuj.cz. Tak, otevřeme si hned ten první, tak a ukáže se nám vlastně takováhle stránka. Sem napíšete vlastně Diamond, hned vám tady vyjede Diamond Tools, tak stačí třeba na to druhý kliknout. Tak a tady máme vlastně tohle, na tohle klikneme. Nebojte se, jestli se vám to jak nepodařilo, tak v popisku videa je odkaz na toto, takhle přesně bude, pak jenom až to otevřete, tak stačí dát stáhnout. Já už to mám stáhlý a jak to vlastně vypadá. Jo, když to budete instalovat, tak tam máte, jestli chcete instalovat nějak plnou verzi nebo normální verzi. Já jsem instaloval normální verzi, protože to je úplně v pohodě, nevím, proč bych zbytečně měl schánět nějaký CD klíčákla. Takže vlastně takováto ikonka, byste měl mít tady takhle ještě ikonku, nebo jestli si ji dáte sem, a ji nemám, to je úplně jedno. Takže klikneme na to a vyjede nám vlastně jakoby tohle. Tak, to si necháme otevřený a tak, to si necháme otevřený a teď si ukážeme, co dál. Tak si třeba najedem na úplně normální stránku, ulož to, je to taky v popisku videa, kdybyste nemohli. A když jste to nemohli najít, tak je to v popisku videa, tato stránka. Sem napíšete prostě třeba, já jsem tady stáhl už Far Cry 2, tak jestli chcete Far Cry 2, tak napíšete Far Cry 2. Tak a třeba to je úplně jedno, to už si nějak najdete.
třeba ISO, a prostě budete hledat, je dobrý, že tady máte, tak máme tady CZ, že jo. Jelikož to ISO je, protože toto je jakoby, to je vlastně jakoby do tohohle programu ISO, prostě imaginární jednotka, takže je dobrý sem vždycky napsat to ISO, aby vám správně vyjeli tyhle ty. Tak a tady máme hned CZ, to jsem zkoušel já, je to úplně super, stáhne se vám to, až se vám to stáhne, tak tady budete mít vlastně jakoby obrázek Far Cry 2 CZ a budete tam mít jakoby takovouhle ikonku, toto přesně, tam budete mít takovouto ikonku. Tak pak si otevřete tento program, musíte, teda já to aspoň dávám, vždycky přidám takhle DT, takhle to je ta imaginární jednotka, víte, přidává se. Až se přidá, tak vlastně pak kliknete jenom na přidat, toto jako přidat obrat, tak na to kliknete a kam se vám to stáhla, kam se vám stáhla ta hra, tak na to vlastně kliknete, dáte otevřít a už se vám to tady, já teď bohužel nic nemám, já jsem si už to vymazal a teď se vám tady jakoby vlastně ukáže to. Pak vlastně už dáte jenom připojit a už se vám tady ukáže prostě autorun, nebo jestli to nemáte, tak normálně dáte prostě počítač a tady máte takhle jednotku, tu imaginární, na tu prostě kliknete a nainstalujete to. A máte to úplně v pohodě, prostě nemusíte nic to, takže pak už si to vlastně jenom nainstalujete, to už snad umíte si nainstalovat hru. Takže vlastně co jsme potřebovali? Potřebovali jsme jenom jeden program k tomu a to je ta imaginární jednotka, což je vlastně jeden z nejlepších způsobů. Takže jsme vlastně potřebovali hru a jeden programek, který měl snad jenom 30 mega. No, tak 13,5 mega dokonce, to je úplně super, jo, to prostě jenom jeden program máte na tohle. Tak a potom si ukážeme další, a to WinRAR. Přes WinRAR je to dobrý, doporučuji, prostě záleží, jestli má někdo 32-bitový nebo 64-bitový. V popisku videa budou oba dva, já mám teda 64-bitový, tak to zase dáme a stáhneme to. Je to i v popisku videa, download na oba dva, jak na 32-bitový, tak i na 64-bitový. Normálně nemusíte, prostě to stáhnete, free verzi, úplně to v klidu, jo. Jsem s tím spokojený. No a pak sem třeba napíšete normálně Stalker, třeba Clear Sky, to mám já, a dáte prostě RAR, napíšete. Teď vám to tady vyjede vlastně a my nechceme žádný části, protože to je úplně otravný. To je nějaký části tak. Třeba tady, to jsem stáhnul tohleto, zase prostě bez částí, má to sice 2 lajky, ale je to úplně super, máte jenom v celku. Tak na to kliknete, prostě že jo, uložíte si to. Pak vám vlastně vyjede taková ikonka jakoby takováhle ta ikonka, kam si to uložíte, tam bude hra WinRAR, tak na to jenom kliknete a dáte počkat, tak já si třeba stáhnu nějaký obraz. Ne, počkej. No vlastně tam pak, až se vám stáhne ta hra v tom RARu, tak na ní dvakrát kliknete a tam prostě dáte rovnou nějak tady, je to myslím, že tak se vám otevře taková tabulka, dáte extrahovat do, pak si to extrahujete kam chcete. No a až si to extrahujete, tak to je všechno, pak už to jenom nainstalujete, nebo už to budete mít nainstalovaný. A vidíte, zase jsme potřebovali jenom jeden program. Tak, myslím si, že to bude asi všechno. Všechno máte prostě v popisku videa, všechny programy.
A myslím si, že to je opravdu super, protože když si vemete, když třeba chcete stávat přes torrent, tak si musíte stáhnout ten program BitTorrent nebo uTorrent si musíte stáhnout, až se vám nainstaluje, tak musíte jít na nějakou stránku třeba Piratebuy a tam si musíte stáhnout jakoby zase takovou ikonku torrent. Ta ikonka se vám na tu ikon, ta ikonka se vám otevře v tom programu uTorrent, co jste si stáhli, a takže jste si stáhli ten uTorrent, pak tu ikonku a pak až teprve pak se vám teprve začne stahovat ta hra. Pak až se vám stáhne, tak musíte stejně jít na tento Diamond Tools Lite a to. Takže a tady potřebujeme prostě jenom jeden program a stáhnutí hry a je to prostě úplně všechno. Takže doufám, že jste to pochopili. Kdyby ne, tak mi prostě napište komenty pod video, budu moc rád. Za každý koment, like i odběr. A pokud jste to teda nepochopili, tak já vám tam napíšu nebo udělám přesně pro toho dotyčného to video, aby to přesně pochopil víc vysvětlený, ale já si myslím, že jako je ten, kdo aspoň trošičku se vyzná v počítačích, tak prostě nebude mít žádný problém. Jak jsem přesně prostě říkal, jak jsem to přesně říkal, tak to prostě je. Tak a já asi nebudu nic dál zdržovat, jinak asi dneska už sem hodíme nějaký let's play a tak. A to no. Takže já se s váma loučím a zatím čus.